sekání vysoké trávy nebo k sekání trávy na nepřístupných místech používáme vyžínače křovinořezy. Podle toho volíme vhodný nástroj, buď to strunovou hlavu, třícípý, případně čtyřzubý nůž, pilový kotouč. Konkrétní stroj, který si dnes představíme, je vybaven dvoutaktním motorem. Podle typu sekání zvolíme vhodný nástavec. Pro sekání vysoké trávy, případně maliníků, kopřiv a jiných plevelů používáme čtyřzubý nůž. K obsekávání stromů nebo plotů, kde hrozí poškození jak stroje, tak plotů nebo rostlin nebo stromů, volíme strunový nástavec. Podle typu sečení různě měníme nástavce. Montáž nože a montáž strunové hlavy je velice jednoduchá. Je důležité zaaretovat převod, aby se nám neotáčel hřídel až k motoru, aretační tyčkou a potom klíčem u nože povolíme matici. U strunové hlavy potom tím samým způsobem našroubujeme strunovou hlavu. Některé stroje se z přepravní polohy do pracovní uvedou velice rychle.